My začínáme prakticky úplně od nuly, jo, protože nám odešlo 7,97, 6,98, 4 jsou teda v dorostu, 2 nám skončili ze zdravotních důvodů, takže prakticky nám odešlo 13 hráčů. To byli hráči, kteří hráli první, druhé liney, takže prakticky začínáme od znova. Budujeme nový mančaft a připravujeme se na novou sezonu tak s tím, co máme. Tak nám ta minulá sezona fantasticky sedla. Jo, udělala se dobrá partie v kabině a byl to výjimečný, jak jste řekl, výjimečný ročník. Jo. Chceme samozřejmě na to navázat, ale musíme se pohybovat v těch mezích, co máme. Jak jsem řekl, 13 hráčů nám odešlo, nebo nějaké hráče jsme posunuli do juniorky, což si myslím, že mládežnický hokej je priorita, ty kvalitní hráče posouvat nahoru a připravovat je vlastně o kategorii výš, aby se dostali do toho seniorského hokeje. Nějaké čtvrté, páté místo mládežnickým hokeji, já si myslím, že nehraje roli. Je to hezké, ale jak jsem řekl, posouvat hráče nahoru a připravovat v těžších, kvalitnějších prostředí, aby byli připraveni v těžší zápasy. Já si myslím, že byl to krok dopředu v tomto směru, protože jak Žigo Pálfi, tak Petr Horemus, to jsou pojmy na Slovensku a samozřejmě i tyto velké jména přilákají nějaké hráče k nám do oddílu. K nám se teďka přihlásili na zkoušku nějací hráči až z Bardiova, takže je to veliké plus a myslím si, že to jde to je správný směr.